Takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Mám tady dneska hosty speciální. Určitě Alkana poznáte. Alkane, čau. Nazdar. A co je za tuhle sličnou dámičku tady? Co to je za krasavici? Gamerovkyně. Oh! Je to gamerovkyně. Takže zdarec, vítám vás u tohle videa. A tohle video jsem si vymyslel jakoby sám, jo? Tohle je můj nápad teďka. A budeme hrát takovej vylepšený Death Run. Nazval jsem to Death Tower. Věž smrti. A budeme střílet vždycky lidi s balónkama. Každý bude mít 5 balónků, budou v té věži a já je musím snajpovat. A kdo strefí nejvíce balónků, aniž by zabil ty lidi, když ho zabiju, tak mám smůlu. Kdo trefí nejvíce balónků za určitý čas, dáme třeba 2 minuty, tak vyhraje. Jo? Tak jdem na to? Ano, ano. Oši, vemte si každý jednu věž. A jo, už letí. Už letí, dívej na ně. Už letí nahoru, věž smrti. Takže každý má 5 balónků a jdeme na to. Teď! OK, tak jo, jeden balónek. Game, nepadáš? Ne. Já jsem tě netrefil? Ne. Počkej, počkej, jde to vůbec trefit? Kamo, já ti to nemůžu trefit. Počkej, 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 počkej. Musí trefit. Jo, jo M-kou, ale nejde to sniperkou. Kámo, to nejde sniperkou. Kuš nefunguje, zkusím nefunguje. Heavy sniperka. Heavy sniperka nefunguje. Tak jo, přátelé, vymyslel jsem super nápad a jak jste si všimli, Fortnite mi to pokazil, protože nevím proč, ale nejde trefit ty balonky sniperkou. Takže jsme to vymysleli jinak, budu se trefovat eaglem a budeme hrát, kdo je nejdřív trefí, protože by to mělo být docela jednoduchý, takže budeme hrát, kdo to udělá nejdřív, kdo trefí všech 10 balonků. Jo? A pak jednoduchý. A pak to upgradeneme ještě na sniperku, ale budeme trefovat lidi, jo? Takže jdem na to. První kolo, eagly a balonky, začínám 13.50. Ho? Gamer jeden, Alkan jeden. A, dobře, tak to není tak jednoduchý. Počkej, počkej, ježiš. Ej, Joši, to není tak jednoduchý. To není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Protože já nevím, kde tam jsou ty okna, vy? Gamer, musíš nahoru, zase do věže se vrať. Vrať se mi do věže, Gamer. Vrať se mi do věže. Vrať se mi do té věže, sakra. Do prčic. Já už tam jsem. Kámo. Ale vyskoč, skákej, musíš skákat, Gamer, skákej, takhle tě netrefím. Skákej, ty podvodníku. Skákej. Dobrý, další. Ježiši Krista. Počkej, počkej, počkej. Nejde to tak jednoduchý ten eagle. Gamer hotovej. Alka ne, ty tam máš blbý okýnka. Tebe nemůžu trefit. Ale to musí, já ti dám šanci. Dej mi šanci, kámo. Dej mi šanci. Kámo. Počkej, jo. No, Ježiši Kriste! Ježiši Kriste! Pane bože! To nejde! To je zase buglý, ty vole! Hej, nekecám, to je buglý. Nekecám. Počkej. Ne, já se trefuju! Stoj. Ježiši Kriste! Tak to bylo pomalý, 12.35, nevíte, kdy jsem začal? Pojďte další sniper, hoši. Hej, není to zas tak jednoduchý, myslel jsem si, že to bude, ale není. Já mám už, dobrý. Jo, tak běžte, běž Gamer nahoru a prosím nevycházej. Takže 5 balónků si dej. Jo. Myslí 5 balónků. Myslel jsem, že to bude jednodušší teda. Ale i ty výkon je to docela těžký. Tak jo, to. Takže začni, počkej. Jo, začal si už, dobře, dobře. Aka začali nás 53. Já padám. Tady budem skákat teďka. Ježiši, no. Já musím se taky trošku hejbat, vy. Počkej. To ne, já tady budu taky, jak jsi byl ty, tady půl hodiny. Schovanej. Co Gamer? Kolik máš balonku, Gamer? 2. Sakra, drž to, drž to. Já jsem to pokazil. Anka, ne, už žádnej, už žádnej. Sakra. No, tak co, Anka, ne, je to tady těžký, vy? Jak jsi tady editoval? Já mě trefil přes to okýnko! Sokro! Máš Gamer, to, pojď. Máš to nahoře, tak. Pojď na to. Okay. Jak letí, ne? Jak se tam vyletí hezky. My těch balonků máme hodně, že Gamer, že můžeme takhle plítvat. Jsme tady hledali balonky půl hodiny a Gamer si tady vylečí. Kámo, to je těžký takhle. Není to úplně lehký, no? Tak jo, 5 balonků. Ne, vyletí to hrozně rychle, mě to bude trvat tak půl hodiny. Tak jo, začni Gamer, kdy bude šít, já to pak dám. Tak ve 30 začnu. Dobře, 10.30. Ne, tak raději 25. OK, máš první balonek, a to hnedka 2, dobře Gamer. Dobře Gamer. Ty kráso.
Tak už pojď. Jsem tam zničil tu zeď jednu. Pojď. Já budu nejhorší, protože bych se vůbec netrefoval. Gamer zvolil taktiku, taktiku že první zničí Erika a potom mě. Ne, víš, jako zvolil taktiku, že mi zničí zeď a pak tady má prostor, takže mě zabiješ. Dobře, gamer. Tak, čau Alkane. Ne. Kde? Jo, tam lítá. Ty padáš hrozně rychle. Ty máš ještě 4, dobrý. Vypadá to dobře. Už jenom 3, 2, sakra! Ne. Pořádně se hejbej, Alkane. Přebíjím. Nemůžu prohrát. Dobrý, hejbej se. Prej, to tím eaglem dáme hnedka. Dobře, gameros. Myslím si, že jsem byl nejhorší, hoši. Ale máme tady ještě jedno kolo, a to se sniperkou. A musím zabít vás, kdo vás zabije nejdřív. Ne balonky, protože to nefunguje očividně. A normálně boltku. A to stejný, akorát musím zabít vás a kdo to udělá za nejkratší čas, ok? Vy tam můžete lítat jak chcete, nahoru, okay. Dolů. 10 balonků. 10 můžeš použít, jo? Jo. 57 začínám střílet, hoši, a kde můžu natahovat? Kdykoliv. Jo, můžu začít, 57, začínám střílet. Gamer, dal jsem ti žáci. Alkanis? Ježiši Kriste, kolik máte healu? Máte 100 healthu? Jo! Ne, to mělo být jenom na 100. Alkan má plný shieldy, sakra. Alkan má plný shieldy. Tak počkej, já vůbec nevím, kde je gamer, kámo. Pojď. A neskávej se mi. Jo, já už vím, kde je, on tam levituje, kámo. Ježiši Kriste! Nejmej se, gamer! Gamer letí pryč! Ne, gamer mi ulítává! Pryč! Já tady podpadám, kámo! Já už se vracím dolů. A kde je Alkan? Já jsem za gamerem. A kde jsi? Jo, vy jste dole! Jo, trefil jsem gamer na vzduchu! Yes! A já myslím, že Alkan ten jsem taky trefil z další jídly. Takže si myslím, že hotovo. Ale ne, kde seš? Jo, tady. Dobrý, hotovo! Není za to gameros. Já mám 9, no, to je v pohodě. Tak jdem na to, Alkanis. Okay. Game, ty už tady jsi? Tak ve 45. Uh-huh. A kde jsi? Ne. Je, gamer už jde, tak jo, počkej. Tak ty. Tak my už můžem, začni si 35. Jo, tak ve 35. Netrepí, boj. Ne! Ne, ježiš, mě to... Já jsem měl jenom 4 na tom jednom slotu a já jsem si nemohl přifouknout. Tak gamer, máš tady polku nahoře. Jo, skvělá hra. Počkej, ty jsi zabil? 2 rány, 2 killy. Cože? To si děláš srandu teďka? Ne, promiň. Hele, já nemám ty balonky, ale už vůbec. Předtím jsem měl 9. Sakra, tady je to už docela rozbitý, kámo. Tak jo, tady je to už docela rozbitý. Začínáme ve 25, jo? Můžu pálit. Okay. Jo, tak já radši letím. Ne, nech mě bejt, gamer, tady to bylo rozbitý! Sakra. Alkane? Kde je Alkan? Ne. Jo, lítá tam. Hnedka vedle hlavy, tyjo. Ukáž. Ne. Alkane, drž to, prosím. Drž to, nemůžu být nejhorší, drž to. Já už nemám balonka. Drž to, kámo. Ty jsi ho dal? Jo, už jo. Takže já jsem si tady vymyslel jakou super hru a jsem tady největší noob. Cože? To si děláte srandu ze mě. Děkuju, napište, byla to super hra, bavilo mě to. To si napište děláte srandu. Napište do komentářů, co musí Erik splnit za prohru. Kámo. Na závěr bych to tady celý rozbil. Jo, pojď to rozbít pořádně. Ne! Rozbiju gamera, máš to zpátky. To máš zpátky! Kde je ten Alkan? Máme poslední 2 minuty. Kde je Alkan schovaný? Kde je schovaný? Já vás nevím, kde seš? Tak počkej, kámo, to ne teda. To se na to podívám, kde je ten Alkan schovaný? Nahoře, že jo? Ježiš, ahoj!
Ahoj! Ne! No já už nemám tam! Nazdar! Tady máme build paníček s Alkanem? A ten gamer? Ahoj! Nazdar! Potřebuji se trošku pomstit! Viděli jste ten můj glider? Krása, viď? Koukej na to. Tak jo, přátelé, děkuji vám, že jste se koukali, nezapomeňte dát like. Kanály kluku máte dole v popisku. Halo? Halo! Nazdar! To je GameRoz! Takže jo, takže díky hoši za hru. Díky hoši za hru. Mějte se a čau.